A teď vám ukážeme nový český patent, který bude mít světovou premiéru na letní výstavě kol v Německu. Je to cyklistické kolo bez sedla. Asi nemusím říkat, že kdo má rád adrenalin, měl by to vyzkoušet. Bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. Jsme vymysleli převod šlapání středem zadního kola, kdy vlastně osa zadního kola je umístěna přímo v tom zadním kole. Nápad se prý zrodil v hlavě Jiřího Laurina před 5 lety. Z toho dlouhé 3 roky trval vývoj a testování tohoto pro mnohé pekelného stroje. Ta jízda je spíše podobná běhu nebo rychlé chůzi. Vynálezce tohoto kola Jiří Laurin všem sportovcům doporučuje těsně před jízdou rozhodně nasadit si chrániče na lítka, chránič páteře a také helmu. Pak už je třeba jen dodat si nutnou dávku odvahy a jedem. Nestaví, vůbec nikde nestaví, kdo se mu postaví, toho zajede. Asi bych se na tom zabil. Vypadá to hezky, ale asi bych se bála. Vypadá divně. Netypická vozítka ale vymýšlejí i ve světě. Můžete tak třeba při jízdě na kole ležet na břiše, v mnoha případech různě polehávat, nebo například jít při jízdě na běžícím pásu. A takhle vypadá nejdražší kolo světa v přepočtu za 2 127 000 korun. Je potažené 24-karátovým zlatem, vykládané stovkami drahých kamenů a kmání je v Dánsku. Další vychytávky ze světa cyklistiky najdete už teď na TN.cz. Markéta Holatová, Televize Nova.